podle mě je to výhodnější. Vykreslovaná vzdálenost je velká, tak střední, malá, nejmenší, já dám velkou. Pro velkou vykreslenou vzdálenost je doporučena instalace 64-bitové javy. Já mám 32-bitovou, je to málo, ale to si nemyslím. Já si myslím, že to je v pořádku a funguje to. Výkon, vyvážený výkon, houpání při fúzi je vypnuto, teda zapnuto v tomto případě, doporučuji, taky je to takový lepší pocit z toho potom. Pokud se na to už zvyklí pokročilé a OpenGL, tak to vypnout. Mraky zapnuto, můžete i vypnout, ale potom je to tam takový světlejší a je to nepříjemný. Serverové textury zapnuto, používání vertikální synchronizace vypnuto. Tak, to máme teda nastavení grafiky, jazyk, ten už jsme udělali, balíčky textur, tak to nechme. Ovládání, zajímá to ovládání, můžete se takhle na to podívat, protože je to přesně napsáno, o co jde. Je to přesně úplně. Nastavení monitorování nechme, nastavení pozice hráčů nechme. Podle mě to zatím všechno, co bychom tak mohli potřebovat, dáme OK a vrhneme se na hraje jednoho hráče, takže první políčko, klikneme a jak vidíte, tak už tady mám nějaký světličky, ty světy a my dáme vytvořit nový svět, neboli create new world, což je anglicky. Tak a místo nový svět dáme tady například, já nevím, Minecraft tutorial, Minecraft tutorial, typy hra o přežití, zatím bych takhle víc tam nedával, můžete se hodně podívat na tady ty, potom pokud máte napsaný takový popis přesnej, hledání surovin, výroba, zdraví, hlad, získávání zkušeností, suroviny, to je logický, tam hledáte dřevo, uhlí, jako v jiných hrách, například v hrách strategiích především. Výroba, vyrábíte si věci, nic zvláštního. Zdraví, hlad, to je kolik máte hladu, jak jste hladoví, na to potřebujete jídlo. Zdraví, když potřebujete zdraví, musíte mít hlad plný, to znamená, že jste plní, jste na jezení a to se vám budu doplňovat potom srdíčka, budete v pořádku. Získávání zkušeností to bych zatím nechal na později. Více možností světa nedávejte, nebo dejte to na můžeme. Zdroj generátorů se tam neřeším, zatím teda. Vytvářet náhodné stavby zapnuto určitě, typ světa výchozí, povolit podvádění vypnuto určitě, bonusová truhla zapnuto, dejte zapnuto, budete mít začátku nějaké věci. Vytvořit nový svět, teď se na ten svět bude chvilku vytvářet. A v tomhle případě já bych se s vámi rozloučil. Určitě zkuste Minecraft, podívejte se na můj další let's play. Jestli chcete, dejte ten like či koment, za komenty budu určitě rád, ale především za ty lajky a odběry, protože to mě motivuje, ale za komenty, když se tady popovídáte u mě, budu určitě rád a s tím světem bych už spíš počkal na příště. Já vám děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u dalších let's playů, buď z Minecraftu nebo z jiných. Dejte odběr našemu hromadnému kanálu. Já vám děkuji za zhlédnutí a uvidíme se jindy. Zatím ahoj.